mými hosty jsou místopředsedové Poslanecké sněmovny Klára Dostálová za hnutí ANO. Dobrý večer. Dobrý večer, dobrý večer. A Jan Bartošek, Lidovec, dobrý večer. Dobrý večer. Že jste dorazili. Paní Dostálová před malou chvíli opustil studio Václav Klaus. Mluvil o svých postojích, známých postojích vůči euru a říká, že to, co předvedl Petr Pavel, bylo vlastně šokující, že pochopila jsem z toho, že vůbec mu to nepřísluší, aby tohle říkal. Souhlasíte? Souhlasím s tím, že skutečně asi to bylo překvapení, to, co řekl pan prezident Pavel v rámci novoročního projevu pro mnohé z nás, to znamená jak pro občany, tak samozřejmě i pro odbornou veřejnost, protože abychom takovéto vážné téma vůbec nakousli, tak by tomu měla předcházet nějaká legitimní debata a já sama za sebe musím říci, že nejenom já, ale i celé hnutí ANO je proti přijetí eura v této situaci, ve které aktuálně jsme, protože si musíme uvědomit, že dneska eurozóna je v podstatě dluhovou unií. Prostě zadluženost eurozóny dosahuje 91% HDP. Česká republika má 44,2. To znamená, my bychom vlastně ručili za ty dluhy a úvěry v těch ostatních zemí. Nějaká debata se tady vede těch 20 let, co oslavíme, že jsme v Evropské unii, ale proč by vlastně prezident, jehož jsme se před volbami ptali, jak to vidíte s eurem, a on svůj postoj jasně vyjádřil a opakuje, zvolilo ho 3 miliony lidí ho volili. Nikdo neřekl, nebudu ho volit, protože chce euro. Proč by neměl mít možnost tohle říct něco takhle praktického a úderného na začátku nového roku? Já neříkám, že nemůže, jenom říkám, že to bylo prostě překvapení v novoročním projevu pro všechny a že já jsem si myslela, že ten novoroční projev bude laděn trochu jinak a hodil rozbušku samozřejmě nejenom do odborné veřejnosti, laické veřejnosti, ale zejména do vládní koalice. Hodil rozbušku do vládní koalice, pane Bartošku, na rovinu? On nehodil. Jak jsem poslouchal pana exprezidenta Klause, tak já jsem tak jako říkal, jestli se mu malinko nezastesklo po tom prezidentském úřadu, protože to nastolování témat je svým způsobem fascinující, že jo. Prezident Petr Pavel přednese novoroční projev, řekne euro a celá společnost se teď baví tím, co řekl prezident, všichni to zajímá a je středem zájmu a já věřím, že panu bývalému prezidentu Klausovi přeci jenom by to polichotilo, kdyby on byl zrovna ten, kdo téma nastuluje. Téma euro je, přijetí eura je veskrze politické téma, výsostně politické téma. Je dobře, že ho prezident zmínil a je to dobře z toho důvodu, že on řekl, Česká republika tady historicky dala nějaký závazek, řekla, že dostojí tomu, že součástí, až bude splněny další podmínky a ty jsou naplněny, tak vlastně jeden z dalších bodů je přijetí eura. On řekl, tak se pojďme bavit o tom, aby jsme splnili i tenhle závazek. V oblasti obrany jsme ho splnili, tak pojďme touto cestou. Pojďme přestat analyzovat Petra Pavla a řekněte mi, říkáte, že je to vysoké politikum. Na tom jsme se shodli i s panem prezidentem Klausem. ODS je proti. Nemáte to ani v programovém prohlášení vlády. Vysvětlete mi, proč, když dnes se vyjadřujete KDU-ČSL ústy Mariana Jurečky, pojďme přijmout euro 25 až 30, to je reálné, můžeme to stihnout. TOP 09, ANO, nemyslím ANO, TOP 09 je pro. ANO, nemyslím ANO. Piráti, STAN jsou pro. ODS jediná není pro. V programovém prohlášení to není. Tahá ODS v tuto chvíli za delší konec provazu? Nebo začíná nová diskuse? Aby do toho šel trochu jinak. K tomu, aby bylo přijato euro, tak to není o tom, že se nějaká skupina usmyslí, že chce tento krok udělat. A skutečně to chce nějaký širší národní konsenzus, že tudy chceme jít. A tady souhlasím s exprezidentem Klausem, že skutečně ta diskuze by měla probíhat. Za prvé, měly by být naplněny všechny kritéria, aby jsme mohli přijmout euro, to znamená, to je první předpoklad. Po druhé, měli bychom skutečně vést odbornou ekonomickou diskuzi, konkrétně ta zpráva České národní banky, která je tak opakovaně zmiňovaná, tak ona neříká, měli byste přijmout nebo neměli byste přijmout euro. Ona říká, hodnotila 41 kritérií a říká, v 31 kritériích je dobré, aby euro bylo, v 7 to vidíme jako rizikové a za tu dobu, co oni zkoumají ty kritéria, tak v rámci 13 se to proměnilo pro a ve 4 se to proměnilo proti euru. To znamená, není to tak černobílé, má to své výhody a nevýhody. Já korunu mám rád, ale na druhou stranu si říkám, když by bylo euro pro nás ekonomické a pro naše rodiny a průmysl výhodné, tak je to legitimní téma. Průmysl říká, že ano, ale ještě mě zaujalo národní konsenzus.
kdy k němu můžeme dospět, za jakých okolností, čím to změříme tedy. Budou to národní konsenzus, vyjádří lidi ve volbách, vyjádří ho v referendu, jak byste si to představovali? Já osobně jsem zastupcem, nebo u nás je zastupitelská demokracie a myslím si, že volby by mohly být vhodným způsobem, jakým toto téma otevříte, jak pokračovat, protože já si myslím, že otázka přijetí eura skutečně není otázka roku dvou, a je to nějaký dlouhodobější projekt a v tom případě si myslím, že to může být i volební téma. A proč jste to těm voličům nenabídli? No, protože tehdy, když se šlo do voleb, a to si řekněme otevřeně, nebyly splněny podmínky pro přijetí eura, to znamená, ta ekonomika nějak vypadala, my jsme nechtěli slibovat na reálné, to znamená... V příštích volbách to budete nabízet. Ty příští jsou mimochodem evropské volby a jsou za volby. Budete nabízet evropské volby, budete tohle otevírat? Evropské volby neřeší přijetí eura, tak to je. Dobrá, to se řeší na úrovni národních států. To zase buďte férový. Ale jdete v jedné koalici spolu. A tak nebudete otevírat eurovoleb a dva ze tří jsou pro euro a jeden je v zásadě proti euru. Mně to připadá pozoruhodné, ale nebudeme do toho zapředávat. Nebudeme otevírat ve volbách, kde se euro neřeší téma euro. Budeme to otevírat, když tak v národních volbách. V národních volbách. V roce 25, když tak. Vy euro otevírat budete, paní Dostálová. No, my budeme vlastně jenom opakovat tu naši pozici, kterou máme neustále, že nechceme euro a nechceme jít z mnoha důvodů. A budete hledat ten národní konsenzus, budete chtít referendum nebo budete tak... prostě chtít vyhrát volby s převahou a do toho volebního prohlášení zásadního si dáte, my nechceme euro. Tak já si myslím, že tohle bude vlastně jako novinářská práce, vzhledem k tomu, co řekl pan prezident Pavel, tak si nedovedu představit, že na jakékoliv volební debatě by nepadla vlastně otázka na to přijetí euro či nepřijetí euro už u evropských voleb, samozřejmě u národních voleb, ale je pravda, že evropské volby, europoslanci nerozhodují o přijetí eura na v národním státě, to samozřejmě rozhodují ty národní politika jako taková, takže tématem by to mělo být do parlamentních voleb zejména. A tam si myslím, že by mělo být velmi legitimní prostě na rovinu říct, že jsou tady strany, které chtějí přijetí eura za těch podmínek, které aktuálně Česká republika má, a strany, které nechtějí, zase samozřejmě vyargumentované, proč ne. Pokud by to mělo být dříve, tak si neumím představit, že by se to skutečně jako odehrálo takhle někde jenom u stolu mezi jako pár stranami, které teď aktuálně vládnou, aniž by k tomu měli mandát od voličů, takže tam by vlastně přicházelo v úvahu i to referendum. Pokud není vaše vize pro Česko euro, co to je? No tak my jsme... Kam máme směřovat? K čemu? No a to je právě ta otázka, která mě zaráží, proč vlastně musíme jako směřovat k tomu euro. Já když se na to podívám z toho pohledu dnešní ekonomiky, a velmi dobře tady padalo, že to je čistě teďkom politické rozhodnutí. Kdyby to bylo ekonomické rozhodnutí, tak je to úplně o ničem jiném, kdyby byly skutečně argumenty výhodnosti eura pro Českou republiku, pro českou ekonomiku. Ale já když se potom dočtu v datech, že vlastně nejvýkonnější měnou je švýcarský frank a česká koruna, tak si prostě kladu otázku, proč bychom vlastně měli teďkon se vůbec začít bavit o přijetí eura. Prostě ani v kontextu toho, a teď se omlouvám, že tady navazuju na rozhovor, který jsem samozřejmě slyšela ve vazbě na inflaci a tak dále. To je úplný nesmysl. Švédská koruna měla nižší inflaci než Česká republika a taky nemají euro, protože tam jsou samozřejmě se odrážejí ceny energií a tak dále. Takže pojďme se bavit o ekonomické výhodnosti a nemaťme tady lidem hlavu, že prostě nějaké politické rozhodnutí teď má tak zamávat suverenitou České republiky, což samozřejmě součástí je česká koruna. Jen podotýkám znovu, a to jen tak mezi řečí, že před těmi 20 lety jsme dali závazek si, že tomu euru dopospějeme. Ale můžu tomu doříct? Ano? Před 20 lety v roce 2004 jsme měli nejhorší rating ze všech těch zemí. Dneska samozřejmě my patříme mezi skutečně... Dobrá, říkáte okolnosti, a já mluvím o závazku. Závazek platí, okolnosti se změnily. Ale musí se vlastně být ta výhodnost, přece Já na to zareaguju. No, samozřejmě, že přijetí eura musí být spojené s tím, aby to bylo pro české domácnosti a průmysl výhodné. Ano, to je to, co jo. A za druhé, no proč přijmout euro? No, protože jsme se k tomu veřejně zavázali a buď řekneme, no my jsme vám tenkrát lhali, my jsme to tak vážně nemysleli. A to je neskutečné poškození prestiže České republiky napříč celý... Je to 20 let, pane. Zkuste mě nechat domluvit.
Je to poškození prestiže České republiky a její věrohodnosti. A my teď jako neřekneme, my na vás uděláme dlouhý nos a my to nechceme. To znamená zaprvé, musí to být výhodné, jak jsem řekl, pro domácnosti a my musíme definovat, jak ta výhodnost vypadá. Mě třeba mrzí, že prezident nebo ex-prezident Klaus zde nebyl schopen nebo ochoten definovat, jak vypadá výhodnost. Ta otázka zde padla, vy jste se zcela správně zeptala, za jakých okolností byste byl pro, aby tyto otázky byly naplněny. On to neřekl, ale to je na nás, aby my jsme řekli, jakým způsobem vypadá výhodnost. Protože v roce 2013 nebo 14 váš předseda přijetí eura podporoval. To tak je. A myslím si, že to, co potřebuje Česká republika ve vztahu k domácímu prostředí i k okolí a k našim partnerům, je stabilita a předvídatelnost. Není možné, aby váš předseda ve 2013 říkal, já euro chci, a za 10 let říkal, já euro nechci. Protože je to velmi matoucí minimálně, co se týká průmyslu. A já za sebe říkám, že závazek jsme dali a na nás, a to se týká i vašeho hnutí, i stávající koalice, je definovat výhodnost, za které jsme ochotni a připraveni o tom diskutovat a realizovat. Zatím se to tedy nedaří. 63% společnosti podle eurobarometru české společnosti nechce euro. Krátká poznámka. Na Slovensku, když přijímali euro, byl silný odpor. Dneska, myslím, je to kolem 60% Slováků říká, že je rádo za to, že euro má. A jeden ze Slováků, který tady s námi žije, pan Babiš, v roce 2013 horoval pro euro a najednou říká ne, ne, ne. Pan Bartošek se zeptal, je to zodpovědný politik v takový okamžik? No určitě, protože se musíte podívat taky, kdy byly přebytkové rozpočty v rámci ekonomiky. A ty byly za vlády Andreje Babiše a za když byl ministr financí. V jedné koaliční vládě jsme byli s vámi a to bylo za koaliční vlády sociální demokracie, ano a nás. Že prostě jsou jiný podmínky a já znova říkám, že není možný udělat politické rozhodnutí, ale ekonomické rozhodnutí. A je potřeba prostě přijetí eura zhodnotit, zda k tomu jsou skutečně ekonomické podmínky či nikoliv. Já si myslím, že teď skutečně naplněny ty ekonomické podmínky nejsou. Promiňte, ale vy tady lidem zvyšujete daně. Prostě snažíte se stabilizovat veřejné rozpočty a zároveň mluvíte o euru, když sami víte, že ani základní kritéria nejsou splněny. Teď vy tady prostě matete tu veřejnost. Pojďme se bavit o tom, že musí proběhnout dialog, jak na odborné. Spoustu ekonomů, který jsem si vyslechla ve všem mediálním prostoru, říká, že tomu vůbec nerozumí, proč se teď otevírá tato debata, že na to vůbec není Česká republika. Máte na to teorie? Pan Klaus řekl, měl teorie, proč se to teď otevřelo. Máte vy teorie, proč se to teď otevírá? No, proč já otevřel Petr Pavel? Teorie, ale nechci to jako úplně. No, tak mě by velmi zajímalo. Je, že pan prezident Pavel prostě chtěl nějaké téma, aby jeho projev nebyl plytký. A já mám úplně jednoduchou otázku. Sejdeme se společně u jednacího stolu a připustíme, že vydefinujeme situace výhodné pro domácnosti a pro průmysl, které budou, když budou naplněny, tak je dobré, aby Česká republika euro přijala. Podpoříte přijetí eura? Ne, já si myslím, že skutečně podpořím určitě tu debatu. To jako o tom žádná, ale já jsem skutečně přesvědčená o tom, že česká koruna si vede dobře a že pro Českou republiku je prostě zcela zásadní mít vlastní měnovou politiku. Ale v tom případě vy vylučujete vlastně diskuzi, protože dopředu říkáte, ne, jak se budete chovat. Vy jste řekla, že vlastně euro dopředu už nechcete. A ne, to není o diskuzi. Já říkám, že teď euro nechci, že chci diskuzi, ale že pro mě je zcela zásadní jeden z argumentů vlastní měnová politika. A já jsem vám řekl, mě budete muset argumentovat, proč si myslíte, že nemáme dobrou měnovou politiku a pro boha hlavně neříkejte, že nějakou pidi měnu ne, máme. Ne, říkáte, to si myslím, že v okamžiku, kdy se domluvíme na tom, že jsme schopni definovat, co je výhodné pro rodiny a průmysl, tak to přesto nepodpoříte. To jste teď řekla. Ne, to jste pane teď kolo, řekla. Já neřekla. To jste teď já řekla. Jsem řekla, znamená, že euro nepodpořím. To jste teď řekla. Ale to je přece demagogie. To znamená, vy nám budete vnucovat vaše myšlenky a my budeme říkat, OK, tohle je z vašeho pohledu výhodné pro české domácnosti a firmy. Nesmysl, já jsem řekl, připustíme, že se domluvíme. A na to jsem vám řekla, že pro mě je zcela zásadní mít třeba vlastní měnovou politiku, která umí reagovat na některé věci. Jasně, to znamená, ale to přece není argument, protože vy říkáte jedno a říkám druhé. Jste připraveni nesplnit závazky, které jako republika máme. To je třeba říct. Vidíte, jak se demagogicky vracíte tam před 20 lety. Proč jsme si třeba nemohli vyjednat v průběhu té doby výjimku, jako má Dánsko? Děkuji vám. Já vás zastavím v tomto bodě.